Jak se díváte na napadlo mě, jestli zatím nejsou i ty finanční důvody, protože renta pro odcházející prezidenty je 50 tisíc plus 50 tisíc, ta částka se nějak neměnila za těch více než 10 let. Jak se na to díváte? Tak budeme z toho muset vyžít. Já mám kromě toho starobní důchod, který po všech valorizacích je 23 tisíc. Tak to je drsný. Bez důchodu jenom 50 tisíc renta. Zeman bude za 10 let kolaborace dostávat měsíčně to stejné jako vy, když se trefíte s losem rentier.